Některé věci v Japonsku neobletí internet jen tak pro nic za nic. Skvěle vypadají, snadno se sdílejí a vytvářejí zážitky, o kterých lidé prostě musí neustále přidávat příspěvky. Od fotobudek, které z vás udělají anime postavičku, až po lívance tak nadýchané, že se doslova klepou. To jsou přesně ty věci, které vám zaplavují sítě videí s popiskem "Tohle je možné jen v Japonsku". A jakmile je jednou uvidíte, hned ten obrovský povyk kolem nich pochopíte. Dnes si odpočítáme 12 virálních japonských fenoménů, které by nutně měly existovat úplně všude. Zůstaňte s námi až do konce, protože číslo 1, zážitek z křižovatky Shibuya, je přesně ten druh organizovaného chaosu, který vás při pohledu naprosto zhypnotizuje a být jeho součástí je ještě neuvěřitelnější. Číslo 12. Fotobudky Purikura. V Japonsku najdete fotobudky zvané Purikura, které vám v reálném čase upraví obličej. Jsou obrovsky populární mezi teenagery a turisty, kteří touží po okamžité proměně v anime stylu. Vlezete tam s partou kamarádů, zapozujete a foťák vám automaticky vyhladí pleť, zvětší oči, zúží obličej a dodá pleti šmrnc. Některé budky vám dokonce umožní vybrat si filtry, které odpovídají konkrétním stylům kresby z anime. Jakmile jsou fotky hotové, můžete si je na dotykové obrazovce vyzdobit digitálními samolepkami, textem, razítky a nejrůznějšími rámečky. Výsledek pak vypadá jako vaše kreslené já. Je to sice trochu bizarní, ale pořád jste to vy. Budky vám vytisknou klasické proužky fotek a zároveň nabídnou digitální verze, které si můžete okamžitě nahrát na sítě. Najdete je na každém rohu v hernách a nákupních centrech. Party kamarádů tam klidně stráví 30 minut s dobením fotek. Smějí se ujetým úpravám a odcházejí s jedinečným osobním suvenýrem. Purikura zkrátka proměnila obyčejnou fotobudku v plnohodnotný společenský zážitek a věřte, že je to silně návykové. Číslo 11. Nadýchané třesoucí se lívance. Japonské suflé lívance jsou absurdně nadýchané. Vtipně se třesou a představují jedno z nejvirálnějších jídel, které z Japonska v posledních letech vzešlo. Připravují se tak, že se z bílků ušlehá tuhý sníh. Ten se opatrně zabalí do těsta a lívance se pak pomalu opékají v kulatých formičkách. Výsledkem je lívanec vysoký téměř 8 cm s texturou lehkou jako obláček, který se při každém dotyku roztomile zachvěje. Podávají se naskládané po 2 nebo po 3 na sebe, ozdobené máslem, sirupem, pořádným kopcem šlehačky a ovocem. Videa, na kterých do nich lidé šťouchají a sledují, jak se kymácejí, mají miliony zhlédnutí. Jejich textura je lehčí než vzduch. Uvnitř připomínají jemný puding a mají lehkou, sladce vaječnou chuť. Doslova se vám rozplývají na jazyku. Před kavárnami, které se na tyhle lívance specializují, se tvoří nekonečné fronty. Lidé si klidně vystojí hodinovou frontu jen proto, aby se mohli natočit, jak do téhle hory lívanců zakrojí a sledují, jak se celá chvěje. Japonsko zkrátka udělalo ze snídaně velkolepou podívanou a internet z ní nemůže spustit oči. Číslo 10. Obchody s automaty gashapon. V Japonsku najdete celé obchody zasvěcené automatům gashapon. Jsou to nekonečné řady automatů na plastové kapsle, narvané sběratelskými předměty s překvapením. V těchto obchodech jsou stovky, někdy i více než 1000 automatů a každý nabízí jiné sady. Anime figurky, miniaturní jídlo, klíčenky, domácí mazlíčky v oblečcích, APD verze domácích spotřebičů nebo limitované edice ze spoluprací se známými značkami. Hodíte dovnitř mince, otočíte knoflíkem a doufáte, že vám vypadne zrovna ten kousek, který chcete. Každý automat je vlastně taková malá loterie. Japonské gashapony ale nejsou žádné laciné plastové cetky. Jde o krásně propracované, precizně nabarvené a často oficiálně licencované sběratelské kousky, které si s hrdostí vystavíte. Některé vzácné kousky se pak na internetu prodávají i za 10násobek své původní ceny. Lidé tam tráví dlouhé hodiny a utrácejí tisíce korun, jen aby zkompletovali celou sérii. Tyto obchody fungují i jako skvělé místo pro setkávání. Sběratelé si tam rovnou na místě vyměňují kousky, které mají dvakrát. Je to hledání pokladu, gamblerství a sběratelství zabalené do jednoho silně návykového zážitku. Číslo 9. Zmrzlinové taijaki. Japonci vzali taijaki, tradiční pečivo ve tvaru ryby, které se běžně plní sladkou pastou z červených fazolí, a místo toho do něj narvali zmrzlinu. Vznikl tak virální dezert, který ve vás probudí nostalgii a navíc vypadá naprosto skvěle na fotkách.
Taijaki se dělá vždy čerstvé, zvenku je horké a křupavé, uvnitř vláčné jako dortík. Potom se naplní točenou zmrzlinou s příchutí jako meča, vanilka, čokoláda nebo jahoda. Právě tenhle kontrast mezi horkým, křupavým těstem a studenou krémovou zmrzlinou je na tomto nejvíc návykové. Držíte ho za ocas jako kornoutek a musíte ho sníst hned, než vám zmrzlina začne protékat skrz. Některé stánky navrch přidávají ještě čokoládovou polevu, zdobení nebo ovoce. Jiné sázejí na naprostou klasiku. Koupíte je u pouličních prodejců i ve specializovaných obchodech. Jen turisté na ně stojí dlouhé fronty jen proto, aby si udělali dokonalou fotku a pak celou tu dobrotu zblajzli. Japoncům se zkrátka povedlo udělat ze staletí starého receptu internetový hit jen tím, že do něj přidali zmrzlinu. Pokud vás tohle video zatím baví, určitě klikněte na like. Dáte tím YouTube najevo, že chcete vidět víc takových chytrých japonských vychytávek z každodenního života. A jestli milujete objevování věcí, o kterých jste doteď neměli ani tušení, klikněte na odběr, ať vám neuteče zbytek tohohle žebříčku. Věřte mi, ty další kousky jsou ještě o level výš. Číslo 8. Kotlík pro sumisty. Chankonabe je hotpot doslova nabušený bílkovinami, kterým se cpou zápasníci sumo, aby nabrali hmotu. Dneska je to ale ohromně trendy jídlo, které běžní lidé vyhledávají kvůli jeho skvělé chuti a obřím porcím. Ea kotlík je narvaný kuřecím a vepřovým masem, rybami, tofu, zeleninou, houbami a nudlemi. To všechno se pomalu vaří v silném kuřecím vývaru nebo vývaru dashi. Je vymyšlené tak, aby bylo maximálně výživné a pořádně kalorické. Zápasníci sumo ho jedí několikrát denně, aby nabrali váhu a vybudovali svalovou hmotu. V restauracích, které vedou bývalí sumisté, se podává v obrovských sdílených hrncích doprostřed stolu. Sedíte s přáteli kolem stolu, sami si vaříte suroviny v bublajícím vývaru a cpete se, dokud neprasknete. Na internetu to bouchlo hlavně proto, že lidi zkrátka baví ta představa, že jedí stejné jídlo jako elitní sportovci. A navíc je to naprosto vynikající poctivá bašta, která vás zahřeje na duši. Chankonabe je jídlo, na kterém rostou šampioni a teď ho chce ochutnat úplně každý. Číslo 7. Pouliční takoyaki. Takoyaki, a neboli smažené kuličky s chobotnicí, přelité omáčkou a posypané tančícími vločkami sušeného tuňáka bonito, se v Japonsku prodávají snad na každém rohu. Už jen sledovat jejich přípravu je polovina zážitku. Kuchaři nalijí těsto do speciálních litinových pánví s polokulovitými důlky. Přidají kousky chobotnice, nakládaný zázvor a jarní cibulku. Pak pomocí kovových jehlic každou kuličku během opékání mistrovsky otáčejí. Jejich rychlost a preciznost je doslova hypnotizující. Kuličky neustále prohazují, dokud nejsou zvenku krásně zlatavé a křupavé, zatímco uvnitř zůstanou krásně vláčné a krémové. Hned po upečení se bohatě zakápnou speciální omáčkou na takoyaki, japonskou majonézou a zasypou vločkami bonito, které se vlivem horka začnou kroutit a vlnit, a někdy i práškem ze sušených řas. Když se tyhle rybí vločky na povrchu začnou hýbat, jako by byly živé, to je přesně ten moment, kdy všichni vytahují telefony. Jedí se horké přímo z pánve pomocí párátek. Jsou levné, pořádně vás zasytí a chutnají jako fantastické slané bochánky, ve kterých vás překvapí kousky křehké chobotnice. Lepší street food prostě neexistuje. Číslo 6. Tematické vlaky s postavičkami. V Japonsku potahují celé vlaky motivy z anime, mangy a známých postaviček. Z veřejné dopravy tak dělají pojízdné atrakce, za kterými se fanoušci honí jen proto, aby se jimi mohli svést. A nemluvíme tady o nějakých nenápadných samolepkách. Do tématu je hozený kompletně celý exteriér i interiér. Vlaky s Pokémony mají sedačky s Pikachu a tematická hlášení. Vlaky Hello Kitty se pyšní růžovým interiérem a držadly ve tvaru samotné postavičky. A vlaky studia Ghibli mají Totora a další oblíbené hrdiny naprosto všude. I kam se podíváte, některé z nich jezdí na svých trasách natrvalo. Jiné jsou jen součástí časově omezených kampaní a jezdí třeba jen pár týdnů nebo měsíců. Fanoušci si plánují výlety vyloženě jen proto, aby se v nich projeli, udělali si fotky a nazbírali tematické jízdenky nebo merch, který se prodává přímo ve vlaku. Hlášení stanic, bezpečnostní pokyny a dokonce i znělky na nástupištích jsou namluvené hlasy postaviček nebo nahrazené tematickými písničkami. Japonsko zkrátka proměnilo nudné dojíždění ve sběratelský zážitek. Lidé cestují dlouhé hodiny jen proto, aby se mohli pochlubit, že jeli vlakem s jejich oblíbenou postavičkou. Číslo 5. Duhové bagely.
Tokijské pekárny přišly s duhovými bagely, které mají přímo do těsta zapečené zářivé barevné víry. Okamžitě se z nich stala virální senzace, protože jsou tak krásné, a že je člověku až líto je sníst. Vrstvy zářivých barev, růžová, modrá, žlutá, zelená a fialová, se prolínají v psychedelických mramorovaných vzorech. Některé se plní smetanovým sýrem, který je, jak jinak, taky duhový. Jiné se prodávají jen tak samotné, aby vynikl samotný bagel. Po každém zakrojení se ukáže úplně nový barevný vzor, který si prostě musíte vyfotit, nasdílet na sítě a chvíli se jim kochat, než se do něj zakousnete. Chutnají jako úplně normální bagely. Jsou lehce nasládlé, krásně hutné a žvíkavé. Ale to, co kolem nich dělá takový poprask, je čistě jejich vzhled. Před pekárnami, které je dělají, se často tvoří fronty přes půl bloku. Mají limitované edice, sezónní barvy nebo příchutě ze speciálních spoluprací a celý ten humbuk kolem nich připomíná spíš vydání nové kolekce tenisek. Japonsko zkrátka vzalo obyčejné pečivo k snídani a udělalo z něj sběratelskou událost. Číslo 4. Regionální exkluzivity od Starbucks. Japonský Starbucks pravidelně vydává regionální exkluzivní nápoje, merch a termohrnky, které prostě nikde jinde na světě neseženete. Sběratelé doslova šílí a snaží se ulovit všechny. Každý japonský region má totiž svou vlastní specialitu. Na ostrově Hokkaido mají melounové frappuccino. Kyoto se chlubí variacemi z čajů matcha nebo hojicha. A Okinawa zase nabízí příchutě tropického ovoce. Tyhle drinky koupíte výhradně v konkrétních prefekturách, takže si cestovatelé často dělají speciální výlety na různá místa jen proto, aby je mohli ochutnat. A po jejich merči je ještě větší scháňka, termohrnky s motivy konkrétních měst, hrnečky s místními památkami a nesezónní designy z květy sakury nebo limitované kousky ze speciálních spoluprací. Některé věci se vyprodají během pár hodin a v zápětí se na internetu přeprodávají za trojnásobek ceny. Ze Starbucks se tak stala doslova sběratelská honba za pokladem. Turisté si plánují celé itineráře jen podle toho, kde zrovna prodávají nějaké exkluzivní kousky. Z obyčejného kavárenského řetězce se stala plnohodnotná turistická destinace. Páni, to je prostě čistý marketingový génius. Číslo 3. Tematická kavárna Monster Hunter. V Japonsku fungují takzvané kolaborační kavárny. Znamená to, že populární značky, jako třeba herní série Monster Hunter, kompletně ovládnou celou restauraci. Vytvoří tematické menu, výzdobu i exkluzivní merch. Nejde o žádné trvalé pobočky, ale o časově omezené pop-up akce, které běží jen pár týdnů nebo měsíců. Celá kavárna se úplně promění. Stěny jsou polepené grafikou ze hry, na stolech je tematické prostírání, obsluha nosí kostýmy a každé jídlo vypadá, jako by zrovna vypadlo ze hry. V kavárnách Monster Hunter vám naservírují jídla inspirovaná těmi herními. Obří mísy masa vypadají jako skutečné lovecké porce, dezerty mají tvar nejrůznějších monster a drinky světelkují nebo vytvářejí dramatické kouřové efekty. Všechno to vypadá naprosto fantasticky na fotkách. A na to, že jde o tematické jídlo, to chutná překvapivě dobře. Většinou si musíte udělat rezervaci, protože je o ně naprosto šílený zájem. Fanoušci stojí fronty už hodiny před otevřením, k jídlu si kupují exkluzivní podtácky nebo klíčenky a celou návštěvu berou jako obrovskou událost. Japonci tenhle model tematických kaváren dovedli k naprosté dokonalosti. ETA dnes už má svou vlastní kavárnu snad každá větší značka. Číslo 2. Cukrová vata ve tvaru zvířátek a postaviček. Japonští pouliční prodejci vyrábějí cukrovou vatu vytvarovanou do podoby propracovaných zvířátek, postaviček a různých předmětů. Sledovat je při výrobě těchto jedlých soch je naprosto fascinující. K cukrové vatě přidávají další a další vrstvy a ručně ji tvarují do trojrozměrných medvídků, králíčků, květin nebo dokonce oblíbených anime postav. Vrství na sebe různé barvy, pomocí potravinářského barviva dokreslují detaily a celé to vymodelují od oka během pár minut. Celý ten proces vypadá jako čirá magie. Výsledek je obrovský, hraje všemi barvami a je tak roztomilý, že je vám až líto ho sníst. Děti i dospělí se s nimi pak na festivalech a v parcích nosí jako s nějakou trofejí. Videa, na kterých je prodejci vyrábějí, ať mají miliony zhlédnutí, protože jejich zručnost je opravdu obdivuhodná. Není to jen nějaká obyčejná cukrová vata na špejli, jsou to doslova umělecká díla z cukru. A právě ten zážitek z toho, když vidíte, jak vznikají, z nich dělá takový virál. Číslo 1.
zážitek z křižovatky Shibuya. Shibuya je tou absolutně nejrušnější křižovatkou pro chodce na celém světě. Zažít na vlastní kůži ten organizovaný chaos, když tisíce lidí vyrazí na přechod ze všech stran najednou, je naprosto nezapomenutelné. Jakmile autům padne červená, na všech semaforech pro chodce se ve stejnou chvíli rozsvítí zelená. Lidé zaplaví křižovatku ze všech směrů, přecházejí rovně i křížem a proplétají se mezi sebou jako v nějakém dokonale nacvičeném tanci. V dopravní špičce tudy najednou projde až 3000 lidí. Když stojíte dole na ulici, je to až pohlcující zážitek. Jste ze všech stran obklopeni pohybem, zářivými neony, obřími obrazovkami a neutichajícím hučením velkoměsta. Při pohledu šora z některé z přilehlých kaváren nebo vyhlídek to celé vypadá jako obrovský živý organismus, který pulzuje s každým přepnutím semaforu. Je to jeden z nejikoničtějších zážitků v celém Tokiu. Turisté se často zastaví přímo uprostřed křižovatky, natáčejí se a snaží se zachytit tu neskutečnou energii. Není to žádná historická památka ani budova. Je to jen čistá ukázka masové lidské koordinace a přesto vás to pokaždé spolehlivě zhypnotizuje. Jestli chcete vidět další úžasné věci, které v Japonsku dělají mnohem líp než ve zbytku světa, hoďte nám like, klikněte na odběr a určitě se mrkněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce. Je totiž narvané dalšími neuvěřitelnými vychytávkami.